Dneska u nás na Evropě jde vysílá kůň. DJ kůň. Ale... Kůň ve stříle. Pavel Sinár, dobrý den. Já jsem tam. A tady, dobrý den. A Adam, my jsme přes hudbu. Tak. Trochu. A Jirka, čau. To... Teda, tak. To nechcel toto. Tak hezký Silvestr kusí, co potřebujeme na Silvestra? Prosím? Co potřebujeme na Silvestra? Fako. Fako. Já jsem chtěl říct Fako starému roku a ten nový je dobrý. Tak to.